Haló, pane, pojďte sem k nám. Pojďte sem. Pojďte sem. Pičo. To je strašný, jako. Jak víc? Se mladí naučili bruslit ve dvě bukvice, tak jste mě mohli chytit dřív. Já jsem se tam nemusel klonit. Já o to nebude. To sundáte kurva konečně. Já ti to vyfakturuju všechno, hele. Takže jaké se odnesu já. Jsi nejbohatší, máš smůlu. Au! Nervuj mě to, sedná se, ať si sedná. Pojďte se, dej mi ty klepetá, ty buziku jeden. Děkujeme, ale jsi poslat. Jako se podíváme na jí. Prej říká, že zná Kruliše. Vám to pobrousí, počkejte. A to je znovu tím. No co to je? Otvírá na víno. Jaký otáčku? Koukej mi to fundat. Nebo si to vyháčku. No vytáč! Super, nemám. Mám ochranný kručák. Policajti. Ty vole, na ten beton. Debil, ten snad nikdy nebyl na zimáku v Bruslí. Já za to dal celých 70 korun, ty vole. Prosím vás, paní, nezvěte mi ten háček nikam. Jo, takhle, dobrý. Žiju mi to pošlu. Co? Nebe na pítro. Tady mám hodně. A jí masovky na Brady? Tak mi to sundej. Kolik je ho? Vzpomenulej. To bradený. Jsem chtěl jenom si poklízet, vysavačku mám a ještě se o mě lupsu, zrobečku. To si to ještě natáčete, jo? Tady nic ještě natáčete.